Matěj tam jenom je v fanlogu. Dneska nám už konečně nasněžilo aspoň trošku. Sice je kolem nuly, ale sníh se přece jenom trošku drží. Dneska tady budeme jezdit se starým manipulátem, protože můj jaksi je mimo provoz. Jakož mám proděravěnou hadici na močovinu, takže čekám, až mi přivezu novou. Tak. A co dneska? Teď pojedeme se rovná prvá kola. Jo. Tak se rovná naše kola a my... Přidáme lžíci normální velkou a dneska jdeme oblí už roďáků. Potom nějaký sníh tam předjel se schenem, než to skenu nějakému úplně ujezdí. A potom ještě chce přiložit nějaký krmení, žito z louky. Jako se on s krmákem blbě dostává, tak to já převozit to do jámy manipulátorem. A ještě se podíváme, jestli mají ve výběhu nasláno, po případě, jestli mají balíky ještě. Takže ještě taky ještě nějaký balíky scházíme. A pak ještě uvidíme teda, co bude dál. Ten podlouhý by vlastně vydal fardlok z lesa. Bylo tam to s tou mojí plnkou tupou, kterou jsem prostě ten den nenabrousil. Protože jak člověk furt řeže v té hlíně, nebo občas prostě chytne v hlínu, a tak se to prostě stupí, že jo. A prostě v ten den jsem neměl žádný věci na to broušení, takže jsem to neměl jak nabrousit, no. A mě. Tak zajistíme. To je něco jiný, to je jiný zajištění než u Jeezba, tam to mám hydraulický. A tady to je manuální, ale zase člověk je to jednodušší asi na opravě, že? Jo. Dávám si karton, aby se mašina rychle zahřála. A samozřejmě si musím hlídat teplotu, aby se to nepřehřálo, jo. Takže, ale v těch zimních obdobích, se to tolik bát nemusíš, jestli to přehřálo nebo tak. Jo. Tak. Tak si otevřeme vrata. Jinak máme nově oplechovaný silo, ještě ten vršek chybí, ten by dneska měli dodělat, teda jestli to udělají dneska. Jinak je to celý oplechovaný krásně. Jo. Myslím, že se to kluku povedlo, jsou šikovní. Jo, to je úplně, to vypadá jinak. Ty sila se krásně skovala a nebude tam zahánět, jo. Tady se budou dva nový vrata, budou stejně jak tyhle. Tak je na tady tohle vysouvání, takže úplně jednoduchý. Jeden díl, nemusí, tady stáváme s tím, asi člověk úplně tahal nesmyslně, jo. A bylo to prostě takový nic moc. Tak. Tady máme pokrutiny řepkový. Tady máme ještě nějaký ječmen krmnej a tady máme šrťák, takže to přihrneme k tomu šrťáku. Přihrneme to k němu. Tak. Se to rozsvítíme, jak vidíme. Co musím nechat chvilku zahřát, aby nebráhne za studena, jak se mu trošku nechá zahřát. No to je lepší ten karton mít, ono to rychleji stopí, že jo, samozřejmě. Takže je to lepší tam mít ten karton. U toho novýho to mít nemusím. Tam se to prostě zahře samo rychle, úplně v pohodě, žádný problém, ale tohle druhý manipulátor staršího, to je trochu pomalejší. Ani se to třeba nikdy tak nezahřeje, třeba kurve, teď si vahnu zrcátko, 51. Se nikdy stane, se rovnou ohnem radši, jistota. Tak.
se stane občas, no. Co sklápím při vyhrnování, u toho nového se to taky furt sklápím při to vyhrnování. Hnoju třeba, co máme na odchovně, tam jsou taky furt takhle hrdám na bok. Protože tam asi člověk občas tomu přiblíží a je to prostě dál než ta šířka stroje, takže tam občas to člověk drkne, tak se ho prostě jako odklopím a tam nemůžu taky řešit to, jestli se vodíš trik nebo ne, jo. Vždycky navrstvit pořádně, když už tady jsme. Zbytí fekálu, bude to něco ve smyslu prostě chluch povídačka, pak to bude jaký zrychlený, protože tam to bylo víc než půl hodiny a nebudu vás zdržovat tím, že tam budu půl hodiny v jedno záběru mít mašinu, při který kolikrát třeba ani není rozumět skrz mapku. Jo, takhle, no. A uvidím, doufám, že se to bude líbit. Máme v plánu samozřejmě, co se týče Slovákia tu, tak je na to z plánu. Máme v plánu snad i jarní tour, která bych chtěla, aby vyšla, protože v loni vyšla úplně nejvíc suprově. Byl tam traktor John Deere 1400R s Samsonem, myslím, 35 kubíkovým, osobní disky. A potom tam byl taky 8R, 8370 myslím. Krlingama, že? Takže to je bomba. Jsem za to rád, že to tak bylo. To dopadlo na tu radu, že jsme to byli jeden den, tak se nám to povedlo. Sice jsem měl skoro non-stop, ale já jsem za to rád, že se to tak povedlo. Tak. Trošku to zametem. Ale to vezmu. Lopatu jsem si musel extra sendat, protože mi to minulý někdo tady nějakou lopatu vzal, takže jsem si asi musel vyfasovat novou. Tady je vlastně 2 roky stará podlaha. Jinak tady byly dřív rošty, takhle prostředkem. A každý rok to člověk musel vybírat. A jak už to bylo starý. A ten beton, jak už byl prostě starý a už praskal, jo. Tak ty rošty byly vyvýšený a člověk vůbec nemohl dát tu lžíci jako hezky na zem. A hezky to prostě schrnout, jo. Člověk, když chytil o ten rož, tak prostě za to vzal a ten rož serval a obilí spadlo dovnitř, takže úplně na prd. No, máme tady 2 roky tuhle starou podlahu, necelý 2 roky. A úplně bomba, jo. Úplně parádně se to zametá, dokonce to člověka i baví takovýhle prostě takovýhle betonu uklízet. To je prostě bomba. Když má ještě koště na to, na manipulátor, jelikož na tohle starý máme taky. Koště ne rotační, ale takový to koště, co má prostě hrozně moc štětin na tom a se taky krásně se tady na tom smete, jo. Takže když to je nějaká větší plocha, tak si vezmu to, ten smeták na tohle starého manitubu a během chvilky prostě je tahle hala prostě zametená, uklizená, jo. Prostě bomba, je to krásný urychlení práce. Jsem s tím naprosto spokojený. Tak nebude tady zametat celý. Tohle tam třeba nebudem, protože tam je hlína většina, takže a to není v krmení. To pak zametu zvlášť zase jindy a tam jsou, tak ještě kola vezmem. To vezmem všechno při jednom. Já si jen tam trošku naháze na sebe, oni budou nadávat, vole. A je zase skluzavka.
kámoši, dneska máte ale kamen na hlavě, dneska budete natočit, jak se doběde držku. Dneska se snažit si nerozbíjí držku. Radši jo, nás budeš natáčet a pak bude najít tohoto video. Nekřip akce. Já vám jdu pomoct, abych jenom neřekli, že... Říkám, že zase budu dělat stojky, víš? Jo, ale jestli spíš rozbiju brzo hubu já, vole. To je neskutečný. To je vole. Ty píč. Já jsem to ještě tak šikovně nahrnul. Ty vole. To nedám posle. To je pak gumal, pindělo. Já vím, já jsem to nahrnul. A to pak vezmu chňapkama jí. Co za bembe zůstalo, vole? Bé, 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 bé. Tyhle, ty máš nový vyzvánění. Vždycky sněl, vole, bé, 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 bé. No, čo, jsem zvíc, já jsem schádně až pindělo. Vítěvi tam nedostupnej, vole. Ty vole. Šest, je zbyt držku, vole. Paráda. No paráda, až tady pojedu dolů, vole. Jak to bude paráda, vole. Ty píčo. Jsi po tý gumě, vole. Já víš, že to je na hovno, to není. Jo, to není z toho ten požitek, vole. Joha. Ale dneska by ti to jelo, vole. Minule, jak starý. Minu. Já bych na jednom konci, já mi vole na druhým ležím, vole. Tam to asi nebudem, ne? Ne, tam to ne, tady jde akorát v dolejtěm. Co tu gumu, tuhle necháme asi, tu necháme tím. Tuhle vemem. Tuhle. Tuhle a jo. To je pod tím zahrnuté. Počkej, já vezmu to a vometu, já to... Vole, nějak. To vometu, počkej. Nebo mám si dojet pro tu, pro chňapku a... Tudle by se mohli možná u toho, ale tam nevím, jestli vytáhne, jestli není zahrnutá nějak moc. Kaž? Pak to ono zahrnulá není, víš, ale... Ty vole, je bezpečnost práce tohle, vole. Asi jo, ty vole. Kurva, to je povrch, vole. Zaber, vole. No vidíš, jaký jsi Schwarzenegger, vole. Hele, tohle asi budu muset vzít chňapkama, vole. Já ještě přijdu, tohle vyklopím, přijdu ještě pro tamhle to, ne? Ty pro ty dole. Hele, to už je tohle, vole. Já to sice mohu, ale hravu jak píče. Tak se zajít, zatím se, já přijedu pro, já vezmu chňapky. Jo. Poští. Ty vole. Nebo ještě naházíš něco na tohle? Jo. A zase nej, vole, prdě nech směně. Počkej. Bezpečnost práce především. To je klusky, no, na to, na těch plachtách, to je klusky, jak svině. Je to hned. No, balíku tam moc nemají, taky musí skládat mít balíky. Já vím, že vás to asi už moc nebaví, forfánlogy, jenom z manipulátorů. Ale zase to je jiný pole než celá v zahraničí, kde mají většinu z těch traktorů. Zase trošku jiný pohled tam je z toho a tak. Tady ten roh, ten vyplníme, takže to naházím sem. Aha, ne, ty jsi. Máš kliku, že se tam nespadla dolů.
No, ještě říct se, no, jsme tady ještě v pár dodělávali, že jsem to jen tak vyhodil. Ale myslím, že to vypadá obstojně, to vypadá hezky. Ještě se budou natírat ty stojky, takže to vypadá parádně. Na hromadu. Tak to nemáme tak roztahaný. Máme takovou malou jenom. Ještě dostal na mrzlou plachtu z toho. Pojď sem. Vyšlo video nebo vyšlo deal a hned smrš zpráv, kde je Fartlock, proč není Fartlock, jak to, že není Fartlock, já chápu, že vás to baví, ty Fartlock je všechno, ale prostě už mi to je jako nikdy nepříjemný, jo, prostě, že kdy bude Fartlock, prostě se toho dožadujete, neříkám, že to dělají všichni, ale jsou prostě takový případy, že mi hned napíšou, proč není, a nebo v zápětí, z čeho bude další Fartlock. Prostě nechte se překvapit. Prostě videa budou, když nebudou, bohužel prostě. Prostě může se stát, že prostě to jednou nevyjde, jo. Že prostě to nevyjde, že to nestihnu vydat, nebo že to prostě spletu. Čas by to vydat. Ale prostě, abyste mi psali takhle. Já chápu prostě, chápu vás, že vás to baví, chcete ty videa, ale zase na jednu stranu musíte pochopit, že prostě mi to může být nepříjemný, jo. Alebo nebudu jmenovat, ale prostě napíše, hele, kdy bude Fartlock, prostě já toho člověka neznám, ani neumí pozdravit, napíše, hele, kdy bude Fartlock a z čeho bude. Tak prostě na to já neodepisuju, jo, já na to... Na tohle prostě náladu nemá, nezlobte se na mě, ale na tohle prostě náladu nemá, když píše někdo normálně, slušně, to většinou stejně nechám, nech se překvapit, protože ani já kolikrát sám nevím, jestli to třeba nezměním, jestli tam nedám jiný díl, takže já to ani většinou neříkám, ať je nějaké překvapení, no někdy budou nějaký specialist z jiných mašin, než tady v podniku, je to v plánu, už je to i v jednání, co se týče tohohle, že by to mělo být i s jinýma mašinama, než máme tady v podniku. Už by mělo být něco v únoru, což doufám, že vyjde, ono by to mělo být. Mělo by tam být zase něco i ze Slovenska, co bude, co pojede, tak tam bude určitě něco. A z dalších podniků snad. Ale jak říkám, prostě nechte se překvapit. Musíte vžít, jestli jak by to bylo vám, kdyby vám Fojil psal hele a ještě jak to hele, jo, to prostě není mi to příjemný a i trošku ta slušnost tam chybí, jo. Prostě já chápu, jsou mladí, oni to ještě slušnost asi teda nemají, ale prostě takhle
chtěl jsem to ještě říct, to už to říkám v pozdější části fadlogu, ale já to zopakuju ještě asi v dalším pak fadlogu na začátku hned. A aby to bylo jasný, protože vím, že do téhle chvíle to asi nedokoukají všichni, nebude to všichni zajímat. Takže tohle jsem chtěl taky na začátku předtím říct, ale zapomněl jsem na to říct. Ale prostě občas mi tohle štve, no. To je jako, že jako se člověk pozastavuje nad tím, jo. A to jsem chtěl asi tak říct, no. Takže nebojte, fanlogy budou. Může se stát, že prostě nějaký víkend fadlog nebude, to prostě nebudem se nalhávat, buď to nestihnu prostě nějak zpracovat, anebo prostě nic natočím, že může se to stát, nebo to místo toho můžu hodit jiný video, že jo. Máme ještě dost videí z minulý sezóny, takže když nebudu muset chvát s těma fadlogama nějak, což asi si myslím, že nemusím, jestli vyjde o jeden deal, o dva deal, když je natočený, podle mě úplně jedno. Jo, jsou i prostě, co vydávají takovýhle videa, mají natočený v létě a vydávají v zimě, jo, takže si myslím, že to taky vůbec nebude od věci. Určitě si natočím nějaký fadlogy, co se týče těch speciálek, tak třeba i něco nechám na zimu. Skovám si, když toho bude víc, tak se to skovám, jo, ale nebudu z toho zase udělat, z toho dělat nějaký úplně extra, jakože by bylo boom, prostě jo, bude to super. Se netoč. Stůj. No prostě, ale. Takhle to je, no. Jako neustále připravím se novýho, investuje do techniky. Prostě. Ty investice tam jsou poslední rok. Jako fakt dost velký a snažím se, aby ta kvalita byla co nejlepší. Pokouším se na kvalitu, často teda někdy to nevyjde, někdy ten, toho materiálu tolik není, tak protože chci i tý obsluze dobře, aby měl to video, tak to video prostě udělám. Je sice kratší, ale za to musel se ty nejlepší záběry. Trávím u toho hrozně moc času, ještě dodělám do toho maturitní plesy, takže to je ještě jednou tak víc času, protože tam to není jako u traktoru, prostě, že vypadneš tohle, ale musíte mít fakt hlavu a patu, protože to nedělám pro sebe, že jo, dělám to hlavně pro ně, mají to jako vzpomínku a musí to fakt nějak vypadat, no. A já se snažím právě to fakt nějak vypadalo, že u toho trávím hodiny, de facto denně u toho sedím do noci a všechny volný čas věnuju tomuhle, jo. Takže minimum času mám někde lítat po zábavách a tak. No. Toho času tady není na tyhle zábavy, na tyhle věci. Takže... Kde seš? Tam. Aha. Počkej, zpátky, vole. Dej dolů. Kurva, myslíš, že tam mám dlouhý jak týden, nebo co? Nevidím, vole. No tak to. No víš, jo, no nahoru, pojď. No víš, jak jsi šikovnej, vole. Kde budeš v pornostránkách? Perverzní. Je. No zasun to tam. Počkej, vole. Souváš nějak rychle, vole. Tak, jen do finále. Jo, jasně. To
to zapneme znova. Já říkám, že ta plný aktivní pěna, já mám tam teda jar. Aktivní pěnu ještě teda nekoupili, ale už je v plánu. Pojď. Nastříknout trošku. Voda to trošku pustí. Přehodíme si to. Obejdem to. Tak to máme taky jako prase, to musíme umýt potom. Dneska už to asi nestihnu. Můj traktor. Bych stihl, no, ale ještě musím nějaký věci udělat. Tak pojď. Tak. A perem to tam, co se to vejde. Se říká kurník. Per, co se do mě vejde. Jak se to správně říkám. Zajímavější, baví, než to by tam byla půl hodiny jedna práce. Žáru, takže buď teda tam bude další střih, a nebo bude nějaký takovýhle krátký flatlock z toho, zmytí uvidíme, co z toho vznikne. Takže já se tak nějak tak točím a pak to nějak, když přijde konec týdne, Stříhám si to a něco z toho vytvořím vždycky. A když prostě nebude ten nic extra, tak prostě nic nebude. Se nedá nic dělat, myslím, že to vůbec nevadí. Tak já doufám, že fadlok by byl, jestli jo, tak mi like, odběr. Pokud teda chceš, samozřejmě nutit to, do toho nemůžu. Pokud tě to zajímá, nebo chceš něco, co bych mohl vylepšit video, tak dej do komentáře. Dalšího fadlogu se na to těším, mi hezký den a zdar!